Dobrý den, od dnešní vizitky ze studia na Vinohradské třídě stanice Vltava se již hlásí Ondřej Cihlář a naším dnešním hostem je spisovatel Jáchym Topol. Ahoj. Ahoj. Jsem velmi rád, že se tohleto setkání uskutečňuje, zvláště teď tedy na sklonku léta. Jáchym Topol, jak jistě víte, je autorem románů, básní a písňových textů, spolu zakládal Revolvereví, působil také jako redaktor Lidových novin, reportér Respektu a tak dále. Letos, konkrétně 4.8. oslavil již 60. narozeniny a při té příležitosti načetl herec Tomáš Pavelka pro stanici Českého rozhlasu Vltava Topolův pravděpodobně nejslavnější román Sestra o životě v bývalém Československu na počátku 90. let. V roce 2017 obdržel náš host státní cenu za literaturu za román Citlivý člověk a v současné době píše román Nový. O něm budeme ve vizitce také mluvit. Řeč bude ovšem i například o aktivitách v knihovně Václava Havla, kde Jáchym Topol působí jako programový ředitel. No a také jistě je potřeba si říci, jak proběhla vlastně oslava 60. narozenin a jak se náš dnešní host Jáchym Topol cítí. Jak se cítíš, Jáchyme? No já se cítím úplně výborně, ale ta oslava probíhá vlastně neustále, protože já jsem neměl nějakou středobodovou oslavu, kde bych sezval všechny kamarády a příbuzný a tam jsme se nějak prostě báječně opili. Já jsem tak různě poletoval, byl jsem v Uherském Hradišti, právě ve stanu Vltavy, kde teda došlo pro mě k epochálnímu čtení a setkání, kde vlastně teda Vltava uváděla tu sestru. Mm-hmm. Takže dobrý, já se už pomalu vyplavuju a vyslavuju ze všech těch oslav. Dobře, takže takzvaná slavba slábne. Je to něco podobného, jako je kojba, tak slavba, je to takový můj novotvar, který tady teďka nabízím do tohoto rozhlasového vysílání. Nicméně, když jsi zmínil, že jsi ve stanu Českého rozhlasu na Filmovce v Uherském Hradišti slyšel v podání Tomáše Pavelky načtený román Sestra, tak jak se ti to poslouchá? Jaký jsi z toho měl dojem? No já mám takovej zvláštní vztah ke všem věcem, které jakoby ze mě vyjdou a pak někdo je další zpracuje, že mám takovou brzdu. Já to vlastně moc jakoby nevnímám, neposlouchám. Ale to, ta první část, kterou jsem slyšel, kterou namluvil Tomáš Pavelka a vlastně připravil Michal Plzák, to znamená, že ten román, který je obrovsky dlouhý, tak ho zkrátil a všelijak upravil, což je nutný, tak jsem z toho měl úplně výborný pocit. Mm-hmm. Ale já jsem trémista, nemůžu se toho zbavit. Pokud v roce 1980, což je před eonama věků, psí vojáci hráli moje texty, tak já jsem odcházel stydící se ze sálu. Jo. Já mám bohužel ten mozek, který tu věc neustále vyhodnocuje a když tu věc slyším nebo vidím ku příkladu divadelní hru podle své knížky, tak neustále to přepisuju, upravuju a tak dál a rád bych se tohohle toho zbavil, protože to je prostě břemeno. Mm-hmm. Čili dojem z toho zkrácení a z toho podání herce Tomáše Pavelky pro tebe bylo příjemným překvapením. Bylo to pro mě příjemný to překvapení taky kvůli tomu, že ty lidi z toho stanu neodcházeli, ale všelijak se usazovali ve svých nepohodlných a pohodlných židlích a jako poslouchali. No. Protože samozřejmě pro mě ta kniha, která je stará od boku 30 let, tak jako je pro mě neuvěřitelný, pokud dál vysílá svoje tykadla do myslí čtenářů a posluchačů. No pravděpodobně je to tvá nejpřekládanější kniha do všech různých zahraničních jazyků, cizích. Pro řadu lidí je ten text výrazně snový, říká se o něm, že je vlastně plný někdejších reálí, vlastně je to nelineární text, celá řada, vlastně ten román trošku s obtížemi dočítá. No, já si myslím, že spousta lidí ho nedočte. A dokonce, to je můj případ, jako chci to říct, přiznám. Že já taky jsem tuhle tu knížku beru pořád ne jako nějaký svý grandiozní dílo, ale jako takovej žhavej uhlík nebo rozpálený brambor. Jako, myslím si, že když jsem ji vydal, tak jsem využil veškerý možný experimenty. Jo. Prostě myslím si, že jsem tehdy tu knížku napsal tak, jak se to dneska už nepíše. Jak vlastně doba překonala veškerý experimenty. Já jsem se bohatě napájel ze všemožných avantgard, z dadaismu, surrealismu. Vždycky jsem obdivoval všelijaký šílený, nedočitatelný autory, což se přiznám, že pro mě je třeba Joyce, mm-hmm. Odysseus, je to pro mě Robert Musil, muž bez vlastností. Já dokonce opulentní dílo české literatury Švejk jsem někdy celý
celý přečet až v 50. Jo. Tak to mě vlastně pravděpodobně ještě čeká, taky vyhrál. Nemohu. Nebyl můj cíl sestavit takovej dobře čitelný kondenzovaný román, ale bavil jsem se tady tím obrovským jakoby zášlehem a tím fantazijním polem. A není to teda knížka, kterou člověk musí dočíst. To je důležitý upozornění autora právě této knihy. Nicméně ty jsi zmínil, že jsi trémista v rámci těch zpracování těch tvých textů dál, máš tendenci je různě opravovat, přepisovat a tak dál. Je dokonce možný, že by ses k tomuto románu někdy vrátil a nějakým způsobem ho ještě upravil, nebo je to pro tebe uzavřená kapitola a hotovo? Já si myslím, že to není možný, že vlastně už se tadyhle k té knížce vůbec nevrátím. Sám jakoby když z ní čtu, tak mi ty místa některý bych taky jakoby... Hele, k tomuhle já mám zvláštní vztah, že ty věci už nechci. Už nechci ty staré věci s tím zabývat. Ty jsi tu sestru napsal, tady jsi zmínil zhruba před 30 lety, to znamená zhruba v polovině svého dosavadního života, tedy na začátku 90. let. Jaká to pro tebe byla doba, protože v současné době vyšel velmi populární seriál 90. ta doba je prezentovaná spíš jako doba gaunerů a vlastně celé řady různých podvodů a neuvěřitelných situací, které dneska už si těžko dovedeme představit. To mi přijde naprosto směšný a zavádějící. Právě a ty popisuješ tu dobu úplně jinak, takže co je to za zvláštní výsek a jaká byla ta doba 90. pro tebe? Hele, doba 90. pro mě, ale já si myslím pro celý Československo, byla fascinující a zázračná v tom, že my jsme se vymkli ze sovětského impéria. A že tady byly nějaký podvody a gauneři, no tak ty byly a budou. Ale potřeba je vědět, že ve světle té příšerné války, kterou Rusko neustále rozehrává na Ukrajině, téhle války, která nás z doby postfaktický vrhla znova brutálně do doby kamenný. My jsme tehdy v těch 90. letech se vymkli ze sovětského impéria a díky další politice zosobňovaný zejména Václavem Havlem jsme se teda dostali do NATO a dostali jsme se do Evropské unie, což tehdy nebylo až tak samozřejmé. A tím jsme se jakoby odstli dál od toho východu, který nás rozmělňoval a drtil. Jako byly tady 50. roky v České republice, v Československu, to byla doba stalinismu. Bylo tady pak tání, byl tady rok 68, byla tady brutální invaze. No a postupem času, potom v roce 89, to vypadalo, že my z tohohle utečem. A to bylo to nejdůležitější. Což se zdá se povedlo, pokud si to sami nepokazíme. Tak se to zdá povedlo. Ošem, ještě pojďme zpátky, to je, řekněme, takový ten význam toho období těch nejdůležitějších akcí, kdy se tedy nějakým způsobem podařilo přesměřovat vlastně se to směřování tady našeho státu, dříve ještě tedy Československa, zpět tedy k těm západním směrům. Nicméně ta atmosféra těch 90. let, co bylo pro tebe na ní nejdůležitější? Protože to, co ty jsi říkal, je sice pravda, je to zásadní, ale možná ve společnosti, tak jak ty jsi vnímal ve svém okolí, to nebylo úplně to nejpodstatnější. Já mám pocit, že v 90. letech se nad všechny nadzdvihovala euforie. Prostě ty otevřené možnosti, i ty neuvěřitelné věci, že člověk mohl vycestovat, co buď někam chtěl. Já vím, že tyhle ty věci dneska jsou banální. A já si pamatuju, jak jsem četl někdy v roce, já nevím, 87, 88, nějaký rozhovor s Bohumilem Hrabalem, který tehdy odvážně tvrdil, že svoboda má být samozřejmě, jako když se člověk napije vody ze sklenice. To dneska zní jak nějaký koán, úplně nesrozumitelný, ale tehdy to byla naprosto rebelská věta. A já prostě jsem s ostatníma plaval v té svobodě, jako v tom nedozírné ve sklenici vody, ale jako v tom nedozírném oceánu. My, který jsme byli ta generace těch podzemníků, já prostě jsem měl strašně štěstí, že jsem byl v obrovský partě, kde byl básník Vítek Kremlička, malíř Viktor Karelík, fotografka Gábina Fárová, spisovatelka Beatrice Landovská, básník Vítek Bruckner, ale mohl bych vyjmenovávat další a další. Tak ale my jsme neměli možnost se prostě svobodně sejít někde v hospodě a přečíst ty svý věci do roku 89. A pak najednou, když zaplal teda ten prapor svobody a my jsme se mohli veřejně vyjadřovat a založit třeba respekt, tak to bylo naprosto opojný, to bylo to nejopojnější.
Čili v čem si ty teď vysvětluješ, že ty devadesátky se tak splošťujou teď v těch nejaktuálnějších tedy dílech právě na tuhletu zvláštně, řekněme, atraktivní dobu těchhletěch právě jako zlodíčků. No, protože mi zpětně samozřejmě je docela snadný vidět všemožný ty chyby. Mám pocit, že dneska už vůbec není zajímavý nebo populární mluvit o tehdejším sporu, který tady otřásal desetiletíma, to znamená postavit komunistickou stranu mimo zákon. Jo, tyhle ty věci dneska už nás nechávají chladnými, to už je jako pasé, nicméně my zpětně vidíme prostě jakoby ty chyby. Pořád bychom chtěli být lepší a lepší. A pak mám taky pocit, že opravdu, přestože jsem zmínil a nejde nezmínit tu strašnou válku, která nás ohrožuje, tak vlastně žijem v takový opravdu komfortní zóně v té České republice. Je to blahobytná, bohatá zem. Ale přesto mám pocit, že panuje taková jakoby úzkost. Když se s tím setkávám u lidí daleko mladších než já, že jakoby takový dívání se na svět černě, dívání se na budoucnost černě. A to mám pocit, že tady snad ještě jakoby nikdy nebylo. Vyjma nějaký chyli, nějaký nálady někde v baroku nebo tak. Nevím přesně, čím tohle to je. Ale není, a ty jako pozorovatel české společnosti bys tohle možná mohl trochu vnímat, není to nějaká taková elementární vlastnost vlastně vůbec tady té naší společnosti, že je taková trošku, možná jestli depresivní, to není až ale taková... antropologická konstanta vidět ty věci jakoby nějak černě. A já mám pocit, že to může v určitém smyslu být dobrý, jo? Že člověk nemůže být takový vytřeštěný svazák, který se řítí do budoucna s šíleným štěstím. Jako skepse je zdravá a obavy jsou zdraví. Ale mám pocit, že je to fakt až moc a nevím, čím to je. A mám pocit, že je to dobová taková jakoby věc vidět všude neustálý krize. Já už nemůžu projít okolo nějaký trafiky a dívat se na titulky časopisu, kde je ryby v oceánech vymírají, klimatická krize nás sežehne, něco nás zabije, chřipka prasečí, chřipka opičí, neustálý omílání tohodle si myslím, že v nás, hlavně v té nejmladší generaci, vybudí nějaký vzdorovitý gen, který už se slovu krize bude prostě smát. Na druhou stranu svět je v situaci možná zlomové ve smyslu právě klimatické krize a tak dál, tak není správný nějakým způsobem se pokoušet teda vlastně možná těma titulkama vlastně tohle to neustále připomínat, protože nezdá se a teďka už to i vypadá v souvislosti třeba s nějakou předvolební rétorikou třeba několika koaličních stran teďka v Praze před komunálními volbami, že by tady se vnímalo nějaký vlastně to riziko vlastně toho našeho blahobytu směrem k planetě. Jedno z největších volebních témat teďka je vlastně návrat jako automobilů do centra města. To přece zní děsivě. To zní naprosto děsivě a úplně legračně, já tomu skoro nemůžu věřit. No, nicméně vracím se k tomu, co takže je v těch novinových vlastně titulcích. Říkáš, a já to potvrzuju, že je potřeba neustále proti těmhletěm nebezpečím bojovat. Ale to je správný. Když si vezmeme ty naše předky, který s oštěpem vyrazili sedm minut chůze ze své zemnice, tak tam mohl být medvěd, jo? Tam mohl být nepřítel, mohla přijít neúroda. My si myslíme, že jsme nějak se vzdálili od těch našich archaických předků, ale moc jsme se jim nevzdálili. Je to stejný, jako ty si připomněl moje 60. narozeniny, to mě připadá ještě hrozně mladý věk, ale je to jako smrt. My o smrti víme asi to samý, jako lidi z mamutíkovy tlupy. Jo? My jsme pořád obklopený nebezpečíma a strašidlama, jakýma jsme obklopený byli. Ale to není důvod k zoufání, to je pořád ta samá výchozí situace. A my jsme takhle spojení se všema svýma minulýma předkama i se svýma potomkama a to je prostě osud člověka. Jsem se rozpovídal, musíš mě zastavit. Ne, je to v pořádku. Rozpovídal se Jáchym Topol, náš dnešní host vizitky, kterou právě teď posloucháte na Vltavě. Nicméně dostáváme se k první písni a sice k písni, kterou naspíval David Koller, Planeta bez paměti a je to píseň založená na tvém textu, který pravděpodobně, jestli jsem to dobře pochopil, byl nějakým způsobem ovlivněn právě covidovou krizí. Tak nám k tomu textu něco
pověz, protože hned navážu na to, co jsme říkali, co ty si říkal vlastně. Si pustíme. Jsme ohrožený automobilismem v Praze, jsme ohrožený klimatickou krizí, jsme ohrožený vším možným. A vlastně tenhle ten text ze mě vypadl a já jsem ho poslal Davidovi během covidu. A co mě na covidu fascinuje teďka nejvíc, je to, že jsme na něj zapomněli. Mm-hmm. Tady bylo, já nevím kolik, 630 tisíc mrtvých. Všichni jsme se potáceli v těch lockdownech, všichni jsme 2 roky nosili roušky, všichni jsme se báli, všichni jsme se třásli a je to pryč a my si to nepamatujeme. Hmm. A nikdo z nás, myslím, že tak malinkatý procento lidí se tím dneska zabývá. A já mám pocit, že to je dobře. Já mám pocit, že to je dobře, že to je schopnost lidského mozku se s těma krizema vypořádat. Samozřejmě mi někdo může namítnout, měli bychom se poučit a všecko rozpitovat a příště být lépe připraveni. Jo, jo, jo. To se snažíme se vždycky připravit na bouřku. Ale znova jenom už krátce říkám, že tohle je dobrá schopnost lidského mozku, tohle to špatný zapomenout a odvrhnout. A já jsem hrozně rád, že jsem tehdy měl takový záchvat úzkosti, když bylo prvních 200 mrtvých v Praze, že jsem tenhle ten text napsal. Dospíval David Koller píseň Planeta bez paměti na textu Jáchyma Topola, našeho dnešního hosta. My se ovšem možná dostaneme také v rámci toho vykopání se z doby covidové k činnosti aktuální Jáchyma Topola. Jáchyme, ty jsi už i v Uherském Hradišti na letní filmové škole četl schystané knihy, pracovně nazvané Hořící kůlna. Hmm. Jak to vypadá? Prosím tě, tohle je pro mě taková nejzásadnější otázka. Aha. A to vypadá tak, že já pořád s tím svým rukopisem někde cestuju a buším do něj a upravuju ho a právě za ten rok se mi nepodařilo dokončit. Což mi přijde úplně normální. Já si myslím, že když člověk píše tu knížku 3 roky, rok nebo 8 let, tak to je vlastně jakoby jedno. Mm-hmm. A jsem v tomhletom neliknavej, ale jakoby poslouchám svou hlavu. Nikdy jsem nepropadl tomu, abych byl tou spisovatelskou fabrikou. Abych každý 2 roky něco vyprsk a pak objel všechny ty festivaly. A vlastně tohle mi vždycky bylo úplně cizí. Hmm. Takže já nechávám, až to jako přijde, až si to sedne. A na rozdíl od svých kamarádů, kterým se obdivuju, jako je třeba Petr Placák, který napsal výbornou knihu Škola svatého Norberta, nedávno to vyšlo, což jsou vzpomínky na dětství ve škole. A já vím, že ten Petr si sedne a píše. A já jsem bohužel postižený tím, že neustále přepisuju. Hmm. Takže mi to trvá strašně dlouho. No nicméně paradoxní na tom je tedy, že ty už ale zase začal objíždět festivaly s knihou, která ještě není dokončená. Ne, to bylo ze zoufalství. Ani vydaná. To bylo ze zoufalství, protože jsem měl vlastně na té letní filmové škole program a chtěl jsem podpořit vás Vltavu, který si nesmírně vážím. Hmm. Takže pak jsem tam tady jako vyprsk ještě tenhle ten rukopis a nedokončený. No a v jaký je to fázi teda? Kolik si myslíš, že tomu tak jako chybí, tak jako v rámci tvýho pocitu? Hmm. Já vážně nevím, jestli třeba půl roku nebo rok, ale hrozně se v tomhle tam takové jako pověrčivé, jo? Že prostě ta sestra byla neuvěřitelně napsaná za 3 měsíce, což byla skutečně mánie, kdy já jsem se odsnul v těch 90. letech, jak jsem říkal, my jsme nesměli cestovat a já jsem se najednou odsnul v dřevěném domečku v Německu a to byl německý venkov a teďka musím taky říct, že to byla doba, kdy nebyl internet, kdy nejbližší telefon byl 5 kilometrů budka a byl strašně drahý. A já jsem zažíval to, co tehdy v té době bylo normální, naprostou hlubinu, propast, soustředění. Byl jsem ty 3 měsíce sám za sebou. A tohleto dneska mám pocit, to mě zajímá, když se bavím s mladejma autorkama, že pro ně je asi nejtěžší teď najít to soustředění. Já to vidím na sobě. Jako 20 minut píšu, hodinu píšu a pak už je pomalu čas podívat se, kdo mi píše zprávy, WhatsApp, Facebook. A tohleto se děje nám všem, tohleto se děje i čtenářům. A já na to nechci hořekovat. Chci najít nějakou skulinu, jak tadyhle s tím se vypořádat. Jak se to daří? No, myslím si, že se mi to úplně jako nedaří. V každém případě na mobilu mám teda vyplay třeba internet. Takovýhle věci. Takovýhle pasti si člověk dělá. Já třeba na mobilu nemám Facebook. Pocit, že se k tadyhle tomu soustředění jakoby dostávám uměle.
A právě napadá mě, jaký to je, že musím srovnávat, když je mi těch 60. Já jsem přišel domů ze školy, mrsknul jsem tašku někam do kouta a popadl jsem knížku, kterou jsem zrovna četl, nějakou dobrodružnou, já nevím, třeba o Indiánech, nebo dokonce tedy ještě Verneovku. A ty 2-3 hodiny jsem si četl a nebyl tam žádný rozruch. A to dneska neexistuje. To určitě mění čtenářský návyky, mění to psací návyky a někam se dostáváme, někam se posouváme. Jsem na to zvědavý. No, nicméně, pojďme si zkusit říct, jestli vůbec se ti do toho chce, vlastně jaký je téma té knihy, kterou teďka děláš, jako nakolik je vlastně opřená do současnosti. No, můžu říct jenom to, že po té poslední knížce, která se jmenuje Citlivý člověk, a včera jsem mluvil s režisérem Tomášem Kleinem a ten film Citlivý člověk celovečerní byl před 2 dny dokončen, což je pro mě úžasný tady sedět, bavit se s tebou o 30 let starý sestře, která je udělaná pro rádio a poslední knížka Citlivý člověk je prostě převedená na film. No a tahle ta knížka se celá odehrává vlastně na venkově českým v současnosti. Předtím jedna z knížek Noční práce se taky odehrává na venkově. A já po těch prvních knihách, jako je Sestra, Anděl a tak dál, jsem utek na venkov. A tady ta nová kniha se zas odehrává v Praze. Mm-hmm. A jejím hrdinou je vlastně novinář pražský. Takže mě baví se zase jakoby vrátit do města a popisovat ten městský rozruch. Jak ty vnímáš vlastně převod těch tvých děl do těch různých jinačích formátů? O rozhlasové verzi na čtení Sestry byla řeč, nicméně tedy Sestra byla taky natočená, v roce 2008 autorem klipu Psychovojáků Vítem Pancířem. Ten film neměl úplně nejlepší recenze. Jak si ho vnímal ty? No hele, ještě předtím Vladimír Michálek natočil film Anděl. Ano, Anděl Exit. Třeba ta Sestra byla převedená i jakoby na divadlo, to dělala Alžběta Michalová s brněnským divadlem. A pro mě je to radost, tyhle věci. Poslední, ten Citlivý člověk, ten se dočkal dokonce 2 divadelních zpracování. To dělal Petr Odo Macháček v divadle Kámen. A já vždycky vidím, jak ty lidi se vlastně tím tématem nechají posednou a vyrábějí tu verzi po svém. Je to jejich verze. S Vítkem Pancířem jsem si nedávno psal, kamarádíme se, on maluje skvělý obrázky a první, co bylo, že jsem mu říkal, máš úplnou svobodu a pokud možno, já do toho vůbec nechci zasahovat. Takže já to beru tak, že ty lidi si to věc vemou, udělají po svým. A do toho Citlivého člověka s Tomášem Kleinem jsem měl možnost koukat do scénáře a malinkatým dílkem třeba se na tom jakoby podílet, jo? Ale vůbec to nevyžaduju. No, teď je tedy ještě důležitá jedna věc, že mimochodem tedy v 90. letech si na Filozofické fakultě studoval, ale nedostudoval etnologii. Máš pocit, že část tohohle toho nějakého antropologického zájmu u tebe je i tímhletím studiem vlastně ovlivněná právě proto, jakým způsobem potom třeba pozoruje svý okolí, ze kterého potom vycházíš právě tedy do těch vlastních literárních prací? No ty moje studia, to je teda temná jáma, já jsem nedostudoval bohemistiku a nedostudoval jsem prostě další věci, ale pro mě ta antropologie byla především folkloristika. Mm-hmm. Já jsem byl posedlý, nebo vlastně jsem doteď posedlý folklorem. Jo. Mám doma obrovskou knihovnu, ať jsou to pohádky od někač z Litvy, nebo nějaký věci, který třeba dělá Ivan Verniš, překlady a překrady poezie takzvaných primitivních národů. Sám jsem během let udělal takovou knížku, která se jmenuje Trnová dívka, což jsou severoamerický indiáni. Tak já jsem ještě v tom mládí byl posedlý takovou představou, že prostuduju folklor a dostanu se lidem do hlavy. Mm-hmm. Podle Lévy Strosse existuje taková mapa archetypů a že vlastně dneska my jsme tou civilizací zglobalizovaný, už neexistují domorodci někde ostrov Fidži nebo Jižní Amerika, který by byl jiný hodně než jsme my, ale ještě jde najít spousta literárních památek, třeba u těch severoamerických indiánů jezuiti od 16. století zapisovali. A pro mě to byla romantická touha uchytit ty základní lidský příběhy, vidět jejich různosti. A to mě vždycky strašně bavilo a naplňovalo. Tak o tam tať všechny možný mý studia. Ale já jsem to studoval, i když jsem dceruškám, když byly malý čet pohádky bratří Grimm. Musel jsem s tím přestat, protože řvali hrůzou, že jo? Protože často ty pohádky
ty nejpůvodnější jsou strašidelný, jsou to horory. Mm-hmm. Zase se vracíme k tomu našemu vnímání světa. Já ti tady jako šedesátník říkám, že jsem zneklidněn takovým tím úzkostností nejmladší generace, jak se furt ze všeho hroutíme, klimatický krize a tak dál, tak lidi se vždycky hroutili. Hmm. A to je lidský život, se zhroutit a zase se odhroutit. Hmm. Můj život se hroutí, protože sproutí, to je citát mého kolegy Jiřího Havelky. Nicméně ještě mi řekni jednu věc, úplně jako jestli se to dá, jestli na to máš nějaký názor, a to je do zásadní rozdíl mezi folklorem českým a moravským. Tohle je na mě příliš jemný. Jo. Tohle je na mě příliš jemný. Ale já bych řekl, že my Češi jsme daleko ještě víc ovlivněni prostě tím německým vlivem. Mm-hmm. No, že, hele, i to nejprimitivnější, i to nejjednodušší, i to nejbanálnější, co sahá doteď. Češi, pivo, Morava, víno. Určitá těžkopádnost, cynický, černý humor a určitá lehkost, jo? Určitý pocit lehkosti žití. I když teda ty alkoholici na víně jsou na tom stejně špatně jako alkoholici na pivě, jo? Topol pozvedává rovně prst. Ano, to můžu potvrdit, tak kdo následuje prostřednictvím kamer, tak to taky viděl. My se teď dostáváme k další písni, Nika Cavea a The Bad Seeds. A vy, pokud nás posloucháte, milí posluchači, a rádi byste se na cokoliv doptali, tak samozřejmě použijte jako vždy e-mail vizitka@rozhlas.cz. Naším hostem je Jáchym Topol a ještě teď, než zazní Nick Cave, tak bych se chtěl zeptat, proč si vybral právě jeho a jakou píseň. Já jsem vybral Cavea kvůli tomu, že je to pro mě stálice. Protože je to jeden z mála lidí, který obdivuju a poslouchám od té doby jsem rozum bral, od nějakých 17-19. A Nick Cave, vlastně i jeho texty a jeho projev je pro mě pořád jakoby zásadní. Je to pro mě fascinující. Myslím si, že z toho období kapel a osobností, který bylo třeba v 60. 70. letech, my všichni máme do hlavy vpálený jména, já nevím, Hendrix a Janis Joplin a Jim Morrison a tak dál, tyhle ty dávné věci. Tak jakoby dneska ty interpreti mizejí v různý záplavě kapel a neustálejch změn, ale ten Nick Cave trval. A ještě já jsem zažil takový období svého života v Kreuzberku, v západním Berlíně, kam jsem se dostával různě složitě. Bylo to období, kdy jsem chodil na koncerty psích vojáků a kapely Garáž. A tehdy tomu Berlínu vládl prostě Iggy Pop, Lou Reed a Nick Cave. Lou Reed už je mrtev, Iggy Pop je na mě moc velký šílenec, ale Nick Cave neustále jakoby zůstává. Vizitka. Janka Plotková nám připomíná, že posloucháte Vizitku. Před chvilkou dozněl Nick Cave v příjemné hospodské atmosféře a v té tady dál pokračujeme s naším dnešním hostem Jáchymem Topolem, se kterým jsme se bavili mimo jiné také o chystané knize s tedy zatím takovým jako možná, jak bych to řekl, provizorním názvem Hořící kůla, nebo je to finální? Já už jsem ten název změnil několikrát. Jo. Prostě já patřím k těm snílkům, který, když v těch 16 jsem si plánoval, že napíšu někde nějaký knížky, tak jsem si vymyslel nejdřív 30 názvů. Mm-hmm. Pak jsem to do nich dosazoval. Takže já ten název měním a nevím vůbec. Poslední čtení, který jsem měl v čítárně Unijazzu, a toho si teda vážím, protože tam přišlo spousta lidí, tak jsem to přejmenoval, ten název byl Peklo existuje. Mm-hmm. A pak jsem měl pocit, že ten název Peklo existuje asi tak stejně vypovídající, jako když se řekne Peklo neexistuje. Tak ještě vlastně nevím, jak se ten hrdina v té knížce porve se světem a podle toho to nazvu. Nicméně hrdina je tedy novinář. Ty sám si měl novinářskou zkušenost právě z Respektu z Lidových novin, tak by mě zajímalo, jestli tě občas právě, když tady sleduješ novinové titulky, nějak jako to netahne, že bys trošku se k té novinařině chtěl vrátit. No hele, novinařina je pro mě taky takovej opravdu věc, o který si myslím, že bohužel ztrácí svoji sílu
už dávno, protože se překlápí veškerá ta čtenost do sociálních sítí. Takže já prostě popisuju barák v Karlíně v Pernerově ulici, kde sídlí různý časopisy, a myslím na to, jak ve 30. letech Gottwaldovi karlínští kluci, což byli radikální bolševici, vydávali svůj komunistický tisk, a ten byl natolik třeskutej pro vládu, že byl zakázaný. A to byla vlastně doba, kde ten tisk měl obrovskou moc. Tam si pamatuju ty doby samizdatu, kdy bylo neuvěřitelné, že za nějaký text, který u tebe doma našli, si mohl jít do vězení. To slovo bylo výbušný. A dneska se děje to, že můžeš v novinách napsat cokoliv o podvodech bývalého premiéra Babiše nebo cokoliv o lžích současného prezidenta Zemana a nestane se vůbec nic. A to mi připadá jako do určitý míry určitý jako zoufalství. Já prostě patřím k těm, který si vždycky mysleli, když jsme poslouchali ty štvavý vysílačky ze západu, že vlastně bude stačit svoboda. Že bude stačit svoboda slova. A lidi pochopějí, co skutečně se děje. Ale my teď vidíme tu obrovskou ruskou lež, která navazuje na tu sovětskou lež. A vidíme, jak desítka milionů lidí v Rusku prostě tu pravdu vymílají. A my víme, že... A to prostřednictvím deníku Pravda. Ano, přesně tak. A vidíme, vlastně furt se spoleháme na naši svobodu a na náš svobodný tisk, ale ten svobodný tisk už zdaleka nemá tu moc, kterou měl, když jsi zmínil Respekt, tak já patřím těm zakladatelům, k těm, kteří můžou vzpomínat ty romantické časy, jak jsme v 90. letech v redakci měli spacáky a vařili jsme si tam polívky a tak dál, a napsat článek a odhalit nějaký zločiny nebo třeskutosti bylo obrovský. No, nicméně tedy postava, hlavní postava novináře v knížce zatím nazvané Hořící kůlna tedy vyjde někdy v budoucnu. Co ovšem vyšlo teď nedávno, tak je knížka Udržuj svou ledničku plnou, což jsou písňové texty, které ty si psal pro celou řadu různých zpěváků a kapel, mimo jiné samozřejmě tedy bratra Filipa Topola a Psích vojáků, ale taky pro Moniku Načevu, pro Davida Kolera. Ta kniha je tady, má nějakých přes 200 stránek a je tam celá řada textů z let 1979 až 2021. Jak se ti to stane, že takhle vlastně najednou k tobě přijde moment inspirace, že jsi schopen mimo tady té románové tvorby napsat písňový text? No tohle právě zase bohužel přichází nějak neorganizovaně a neřízeně. Takže mám ty romantické chvíle v narvaný tramvaji číslo 22 v tom území mezi IP Pavlova a Karlovým náměstím, kdy prostě se tam potím s ostatníma a v zoufalství mě napadne nějaký text, který pak doma dodělám. Ale bohužel nejsem schopen takový tý organizovaný práce, to znamená sednout se někde ve studiu, poslouchat ten demáč a do toho napsat ten dobrý text, což si myslím, že ty textaři mají umět. Jo? Že opravdu já to vždycky, ať už to je Monika Načeva nebo David Koller, tak když mě to napadne, tak jsem jim to poslal nebo pošlu a oni už to dál upravějí nebo neupravějí. Ale taková ta zvonice mý hlavy pořád produkuje nějaký verše a občas se něco z toho zadaří. No. Nejsem jakoby ničí dvorní textař, nechodím do zkušeben, spíš to zase je taková jakoby volná úplná činnost. No. My jsme se tady otřeli samozřejmě prostřednictvím těch písňových textů taky o Psí vojáky a bratra Filipa. Mě by zajímalo, jestli v rámci, řekněme, nějakého zveřejňování, vydávání té umělecké pozůstalosti, jestli tam ještě vlastně to probíhá, nebo tam už se jedná o hotovo. No, v knihovně Václava Havla pracuje Pavel Hájek, který má na starosti mimo jiný teda právě archiv Psích vojáků a bráchy Filipa. A ten hlásí, že možná nějaké další texty ještě objevil. Ta Filipova pozůstalost, to nemůžu použít jiný slovo, než je a byla bohemská, to znamená neskutečné množství textů na všelijakých kousích papíru a tehdy ještě se nepsalo tolik do mobilu. Takže po bráchovi zůstalo neskutečné množství ať už not nebo náčrtů povídek nebo hotových povídek a to pořád padá od někač z nějakých sešitů. Takže asi po dvou knížkách Filipových, který vydala knihovna Václava Havla, se možná někdy zableskne na nějakou třetí. Já to říkám s hroznou píchou a radostí,
radostí, protože uplynul nějaký čas od smrti bratra a pořád jakoby zájem o ně je, což mi přijde fantastický a já se z toho raduju. Jako jednak si myslím, že to, co dělali, je kvalitní a pak vlastně... jako já nevím, já se o tom nechce mluvit, jo. To bych musel ho vychvalovat a prostě ty lidi si ho nacházejí další a další lidi, kteří už ani nezažili jeho živý koncerty. Rozumím, nicméně byla zmíněna také knihovna Václava Havla, tam pracuješ snad od roku 2011. Pokud no myslím, že už taky pěknou řádku let. No, tady naše materiály nelžou nebo jsou přesné. Ale zajímá mě, jak se vlastně projevila ta činnost knihovny Václava Havla, protože přeci jenom tam já právě v rámci těch měsíčních programů, které mi chodí do mailu, tak vidím, že tam je ten program nabitý a trochu se to proměňuje, tak jak ty bys to vlastně nejlépe popsal. Knihovna Václava Havla toho dělá strašně moc, kolegové a kolegyně strašně pracují i na různých mezinárodních konferencích. Já tam především s kolegyní Erikou vytvářím ten klubový program. Ten se rozjede zas od září. My máme každý měsíc nějakých 15 nebo 20 akcí, které se věnují literatuře, věnují se politice. Samozřejmě jsme obrovskou píli věnovali Bělorusku, Ukrajině. Jdeme na to vlastně jaksi v intencích Václava Havla, často přes literaturu. Takže u nás můžeš potkat čínský disidenty stejně jako lidi z Kuby. Zároveň taky se snažíme, já třeba dneska jsem dělal na večeru, který bude v září, a je to večer věnovaný Olze Fečové, což je romská autorka, která nedávno zemřela a napsala fantastické paměti o romské komunitě v Československu, v České republice. Taky děláme hodně pořadů, které se věnují současné politice a tam teda tu taktovku drží náš ředitel Michal Žantovský. Diplomat, literát. Je tam zajímavá tady naši editorku Hanku Slívovou, která chystá naše vizitky a taky je samozřejmě tím hlavním hybatelem všech hostů, kteří se zde objevují, tak jí zaujala diskuze, kdo přečetl celou Babičku nebo Psohlavce. Tak to by mě zajímalo, jak jsi ty poctivým čtenářem tady těch pilířů české literatury, které vlastně jsou pro celou řadu čtenářů velmi jako obtížné už je přečíst a vlastně je otázka, jestli se ještě dají číst, nakolik jsou vlastně aktuální v dnešní době, protože pochopitelně to jsou díla stará v těchto případech několik set let. Já uvádím a tu povedem mimo jiné s ministrem kultury a s lidmi, kteří tedy se zabývají tím mimo jiné, co by asi tak měla být povinná četba. A my samozřejmě víme, že by asi lidi měli znát ty základní jaksi pilíře, ty mýtické věci, ať je to Karel Hynek Mácha Máj, nebo ať je to Babička Boženy Němcové, nebo ať je to, ty jsi zmínil, Psohlavce od Jiráska. Ale já sám patřím k těm špatným čtenářům té povinné četby. A já se přiznám, že prostě ta mentální mapa má obsahovat tyhle ty hvězdy. Ale představa, že nutím 12-letý nebo 15-letý lidi dneska čít Jiráska, mi připadá jako nemožná. Ale sám jsem Jiráska četl. Já jsem třeba přečetl Temno někdy v 17 letech. A ještě to bylo takový až jakoby perverzní, že týden potom mě zavřeli STBáci na dva dny a noc nebo na dvě noci a den do celé předběžného zadržení. Takže to Temno jsem si jako užil. Ale neklouzu z té otázky a zůstává to otázkou, co s povinnou četbou, co vůbec teďka v té době, kdy literatura, která pro moji generaci byla tím nejvýznamnějším vlastně, my jsme fakt jako bez nadsázky žili literaturou a výtvorným uměním a hudbou, ale dneska ta literatura existuje vedle obrovského virtuálního světa a dostává se samozřejmě na vedlejší kolej. A já si myslím, že na tom není nic špatného a že literatura se vrátí do nějakého výchozího bodu, kdy v nedávné historii vlastně četl, kdo četl? Duchovní lidi, šlechta, měštky, měšťané a dost. A že to se jakoby nějak vrátí, že to čtení bude už jakoby jen pro každýho. Nicméně ty pilíře, ty lidi v těch školách musí znát. Možná potom taky četli v určité době taky anarchisti, čím se takovým oslým ústkem dostáváme k další písni, kterou si vybral od DG307 Anarchistická milenka. Proč si vybral právě tuhle píseň? Já jsem vybral DG307 Pavla Zajíčka Anarchistickou milenku, kde jsem to právě ohromně poslouchal, když mi bylo nějakých 20, 21 a jsem zvědavý, jak to bude znít teď.
Vidět Hanka. Tak, teď budeme ovšem se ptát Jáchyma Topola, na našeho dnešního hosta této vizitky, na ten dojem. Ty jsi říkal, že bys byl rád to zkusit poslechnout si písničku DG307 teď po letech i prostřednictvím tedy vysílání Českého rozhlasu, tak jak to na tebe působí? No prosím tě, mě pořád, rezonujou ty texty. Jako texty Pavla Zajíčka. Anarchistická milenka, milování válkou je i slzy táhnout do boje, jo, nad krásou s pečerájem říš, v srdci zrozen novej bič. Já mám pocit, že se tam potkává takový básnictví, který má kořeny až někde v národním obrození a v baroku. Jo, a je to samozřejmě dávnej underground. Je to věc před rokem 89, ta kapela DG307 prošla vězením a to a tak dál. Jo, prostě celý tady ta legenda. Ale Pavel Zajíček jako je pro mě pořád obrovský důležitý básník. Tak jsem moc rád, že to tady zaznělo. No když jsme se tady před touto písní bavili o tom, nakolik má význam a co z té původní české literatury, těch pilířových, pradávných, dneska už opravdu obtížně na současnost napojených vlastně textů číst, tak tento underground přijde ti pořád vlastně v něčem ještě jako v kontaktu se současností, nebo už taky vlastně patří minulosti podobně jako ti Psohlavci? No určitě. No, teda jako Psohlavci ne, jo. Ale samozřejmě pro mě underground, jako řečeno slovy Martina C. Putny, literáta, kterého si vážím, skončil v roce 89. Jo. To je prostě uzavřená kapitola. Pro mě taky ten underground měl obrovský štěstí, že spousta jeho protagonistů jaksi v produktivním věku vydalo spousta desek a pamětí a textů, básní a tak dál, že ten underground tady jakoby je. A pak tam jsou jevy, ať to jsou třeba básně některý Ivana Martina Jirouse, nebo právě některý hlavně hudební texty Pavla Zajíčka, který pro mě pořád rezonují. Ale jak jsem říkal, fascinuje mě to uchopení to světa tou básní. A vidím tam takovej ohlas až na český baroko, i když si nemyslím, že by Pavel Zajíček byl nějaký významný čtenář baroka. Třeba na barokní báseň Bedřicha Bridela, Co Bůh, co člověk. A to jsi mi zas nahrál já v té svý nový knížce, která je o tom pražským novináři, hodně z téhle básně pradávné barokní Co Bůh, co člověk, básně plné úzkosti a otázky, jestli při tom všem našem podivným chybujícím lidství nás Bůh miluje, tak z ní vychází. Takže vlastně vidíš, že pořád u mě jakoby ty věci jakoby souvisejí. A DG 307 pro mě nejsou až tak pradávnou kapelou. Nakolik souvisí s tvojí tvorbou nějaký duchovní propojení právě s tvorbou bratra Filipa nebo otce dramatika Josefa Topola? Je tam, máš pocit, nějaká propojka nebo ne? Je tam taková zvláštní věc, že i moje dcera Marie, který je teďka 25, vlastně jakoby píše, já nevím, jestli by nebyla naštvaná, že o ní mluvím, ale já třeba v jejich textech a ve svých textech nacházím nějakou podobnou věc, ne teda z texty bratra a táty, ale z texty mého dědečka Karla Šulce. A to byl spisovatel dodnes v tisících knihovnách českých, jeho román Kámen a bolest. On umřel někdy, mu bylo asi 44, nebo tak já nevím přesně, takže umřel mladý. Ale je to člověk, který psal s obrovskou emocionalitou, s obrovským prostě jazykovým, obrovským se jazykově prostě vyjadřoval. A tenhle ten člověk je pro mě hrozně důležitý doteď. Je před námi poslední píseň a samozřejmě rozloučení. Ta poslední píseň bude tvé staré kapely Národní třída. Tu si přinesl na CDčku, to znamená, že je to o to vzácnější. O co jde? No je to kapela, kterou jsme založili s kamarádama taky v dávných dobách českého undergroundu. Byli tam právě výtvarník Viktor Karlík, bratři Státníkovi, básníci Socha, Kremlička, Bruckner. Bylo takový divý a divoký uskupení. Říkali nám něco jako hippie punk a my jsme vlastně ty koncerty používali jako takovou kulisu k večírkům a podle toho i to tak vypadá. No. Díky moc, to už byla poslední slova dnešního hosta Jáchyma Topola. Díky, že jsi dorazil. Já děkuji vám. A před námi je tedy tato poslední píseň kapely Národní třída. Od mikrofonu se loučí Ondřej Cihlář. Díky, ahoj. Díky.